dochází k jakési změně, změna pozice. To vás třeba zdraví tím plynem. Jo, to je ono. To je ta plyn. Ale pozor, už to není ono kvůli. Jak myslíš, že to nejhorší? A potom splnění ono na tohle své figura, která málo kdy vidí. Ona totiž málo kdy vidí tě synchronizaci ženy a muže na silné spoli. Připomíná některých svých prvcí právě Pavla, což je velice příjemné. Tak hodně to bude za to, že jsme teďka předvedli. Aplaus, přátelé, ano, ano, ano. A Klubovačka, vídej do tam, Klubovačka. Klubovačka veliká, zatleskejte Pepovi za Klubovačku. Pozor, teďka prohání, prohání tuhle dámu, svoji partnerku. Koukejte na to, jak se spolu zahrávají jako kočka v píši. Prostě je pohkou. Ta pneumatika není v nejlepším stavu. Už tam jsou jakési bílé škrámy. Vypadá to. Unikla? Máme tu děště, ne? Měli figuru. To máme byť. Hele, to je jde. To je poměrka hlady k Pepovi. Poples k Pepovi. Vůbec poples hlubi barvima. To jsou ale divný pozice takhle ze zadu. Ne, v žádném případě nejsou. Je
větší showman, Pepa nebo Pavel? Tak Pepa dostal velké vyznamenání v tuhle chvíli. Ale Zdejku, sleduj tam Pepu, byla tam hrozně. Hledá nějakou blondýnu. No to není jisté, já tam nevidím. Já jo. Ano. A je to jasné. Je to jasné. Zase vstupní školení, že jo? První školení. Nohu si dej na stupačku. Předkoň se, chytni se za řidítka. Takhle nějak vypadá školení Pepy strašně. Lehni si víc. Neviděl. Taky jedna z figur, kterou Pepa podle mě předvádí snad možná ještě poprvé. A stále gumuje, tady vidíte, že ta pneumatika nemůže vydržet věčně, pěkně se z ní kouří, takže podpořte Pepu trošičku. Pepa gumuje a bouchne pneumatiku pro vás. Tady ho musí doložit, že přijel tady blíž k nám, abychom všichni tady viděli a tam... A teďka pořádno za vás. Jezdit pro něho není žádný problém, že jo? To je první viděli mnohokrát, ano. Taky bude záležet, jak nám bouchne. Pepa jezdí po pražské pneumatice i na vodě. Mu totiž voda vůbec nevadí při jeho vystoupení. Ano. Doufejme, že ten kousek ještě vydrží a Pepa je tady, pozor. Pepa je tady na pražské. Z hlavního parkoviště, kde máme takzvané leštěnky, nebo kde probíhala, nebo možná končí.